Hej, čau, už jste tu, čau. Akorát cvičíme na prázdný formátu. Pojď kouknout. Check it. Čau, tím jsem Medial Banana. Chceli bychom tě pozvat na jednu nové Uprising Format Tours, které se udějí v Banské Bystrici. Klub 77. To bude teda nejbližší 8.6. Další dátum, ček je tam 15.6. V Šali. Presně tak. Metroklube. Potom 22.6. Art Club Trnava. 23.6. Poprad Rock Fabrik. 29.6. Polská Bystrica, Mestská pláž za Mestskou plážou. A 36. Žil na smer, babu. Neváha, ale uvidí. Určitě bude tam strašně veľa hostí. Bude tam Respect Vibration, Simpa Sampo, Pa Sound System, Malolata, Super Ego, Eko a Solopata, ako je Ray Star. Respect Vibration, Sound System. Bardo. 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 Moje Bardo, to je Bardo. Je Ray Davido. Čo nemá žiadne Bardo, Bardo, je to nevidím žiadnu zemu. Do nebezpečí nejsme, nejsme žádný králi a podávám to vejce. Jsme barvy sandu a svoju hrezi. Jsme banani, jdeme z jeden žvíce. Jsme šosme, do nebezpečí nejsme, máme žádný králi a podávám to vejce. Máme rádi sandu a svoju hrezi. Jsme banani, jdeme z jeden žvíce. Jdu banana, na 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 na. Čaute, my sme Medial Banana. A chceli by sme ťa pozvať na jednu